Takže zdravím všechny cestovatele, všechny příznivce low-cost cestování. Dneska jsem se rozhodl pro speciální reportáž, protože vím, že mnoho z vás nejsou taky fishfulíni. Takže bych vás chtěl naučit, jak se kupuje hotovost ve Venezuele. Chtěl bych vám ukázat tu nejjednodušší cestu, kterou můžete. No, nevím, vole, jestli je nejjednodušší, každopádně nejefektivnější, získat nejvíc bolívaru a zároveň je i nejbezpečnější. Aspoň dle mého uvážení. Základ, co k tomu potřebujete, je Bitcoin, který dneska už má každá babka, takže to není problém. A potom stránku Local Bitcoin, tam se můžete zaregistrovat. To není taky žádný problém. A tady už vidíte nabídky. Tady vám prodají jeden bitcoin, teda můžete prodat jeden bitcoin za 2 miliardy 850 tisíc bolívarů například. Banko Venezuela, nejlepší banka na to je Banesco, protože ji používá nejvíc lidí. Takže samozřejmě potřebujete někoho, kdo má Banesco. No, nepotřebujete, já jsem třeba teď poslal. Podívejte, vole, teď zrovna jsem si koupil 2 miliony efektiva. Musel jsem to zaplatit. A tady to vidíte, vole, jak to funguje, jo. Pošlete číslo účtu. On napsal, a já mu napsal, vole, zmrde, pošleš mi potvrzení. A on napsal, že jo, a já mu napsal, že mu děkuju. Easy. Teď to potvrzení pošlu. A vy můžete vidět, vole, že to je listo. Operación exitosa. To znamená, že já jsem poslal 4 miliony 400 tisíc nějakému vocesovi. Ještě to tady vždycky nezapomeňte potvrdit, já to občas zapomenu a potom, vole, si stěžujou ty čuráci, že jsem jim neposlal penízky. Takže tady to můžete vidět. Tady jsem uskutečnil tenhle ten obchod v pěkně debilním kurzu, ale potřeboval jsem to udělat rychle a bohužel na nich zblití. A tady to můžete vidět, že by to mělo být přibližně 11 dolarů a 50 centů. Když použijem naši starou dobrou oblíbenou kalkulajdu a vydělíme to momentálním kurzem dollar today, který je 305 tisíc, tak se dostaneme na 14 dolarů 42. Z čehož plyne, že i když vlastně je to úplně na piču kurz, což momentálně byl. Ten problém u těch bitcointů je takovej, že často tam mají limit spodní, kolik můžete prodat, což je třeba 50 milionů, 100 milionů. A když chcete prodat jenom 4,4, tak tam často je horší kurz. Ale vole, nebudem se tady přece strachovat kvůli nějakým 11 dolárčům. Každopádně jsme ušetřili vlastně 3 dolary oproti tomu, kdyby jsme to měli podle kurzu dollar today, který mám stejně na ulici, ani nikde jinde nikdo nedá. Takže i tak ten kurz je dobrý. A za to bych teď měl obdržet 2 miliony venezuelských bolívarů, což má nominální hodnotu asi 6,5 dolarů, což je asi 130 korun. Tak snad to obdržím. Takže zdravím, právě jsem se vrátil z hradu. Byl tam nějaký primitiv, tak jsme ho museli vyvést. Počkejte, vole. Vy jste si nemysleli, že to je všechno fake. Já vám to tady. Počkejte. Tohle mám na těch penězích vždycky nejradši. No. A teď, vole, kdo to spočítá? To je víc práce, to stojí víc. Já se budu většinou za minutu litr mojich služeb piče a tak vám to představím. Tohle je nejnovější a nejvyšší nominální bankovka. To je takzvaných 100 tisíc. Tak to je pár 100 tisícovek. Toto je 5 tisícovka. Tohle jsou litry.
5 kg zároveň, to tady jsou litry, 5 kg. A... No, a víc tady nemám, pak mám ještě... Pak jsem tu měl na zemi, počkejte, no to je jedno. Každopádně, jak jsem k tomu přišel, to jsem vám už ukázal, poslal jsem to převodem a následně jsem se sešel se svým mexickým kamarádem, takzvanou mexickou spojkou v obchodním centru. Nebudu vám říkat název toho obchodního centra, pač byste mě tam příště načapali. Tam jsme se sešli, on mi dal prachy, pokecali jsme chvíli, protože jsme řešili ještě nějaké turistické věci. A šel jsem do piče. Hotovo, vole, gangsta style, Ingolstadt. Don Martin, 5,5 gramu celý týden jede party. Love došli dávno v bile, kradu party. Po party dáme rehab, stačí pár bit, stačí pár bit. Já a můj tým jdem hope jako na autobus. 10 000 mil a pořád nemám dom. Nabíjem crack pipe, jedu next life. Lidi, co mě soudí, ani mě neznaj.